Digitalizace zasahuje do všech oblastí našeho života a vzdělávání není výjimkou. Jen během včerejšího dne bylo jen na Google zadáno více než 5 miliard vyhledávacích dotazů. Během několika sekund nezískáte odpověď na jakoukoliv svou otázku. Informace přestaly být výsadou škol a učitelů, ale staly se veřejně dostupnou komoditou. Učme se využívat informační technologie tak, aby nebyly naším konkurentem, ale partnerem a nástrojem k tomu učinit školu atraktivnější a výuku efektivnější. 11. dubna proběhlo v multimediálním centru BEA Campus Channel online setkání ředitelů středních škol s vedoucím odboru školství Olomouckého kraje magistrem Miroslavem Gajduškem. Prostřednictvím online připojení se setkání účastnilo také více než 50 ředitelů středních škol Olomouckého kraje a živě z Prahy byl po celou dobu připojen i konzultant Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy dr. Ondřej Neumayer. Nejde o informatiku, nejde o počítačové učebny, ale jde o komplexní rozvoj znalostní a dovedností v oblasti digitálních technologií. Čím dál více se lidé dozvídají i digitálním technologiím a dalším nástrojům. To jsou věci, které nás posunou opravdu vpřed. Učitel jako kantor musí být vždycky tím hlavním elementem a to hlavní osobností. Modernizace veškerá, pokud je takto dobře používaná, mu v tom může pomáhat a to je, myslím, smyslem. Nezisková organizace BEA for Junior spolupracuje s Centrem podpory podnikání, obecně prospěšnou společností Moravskou vysokou školu Olomouc a úspěšnými osobnostmi ze světa podnikání. Prostřednictvím workshopů, přednášek a webinářů přenáší do základních a středních škol odborné znalosti, zkušenosti z praxe, ale i motivaci, inspiraci a osobnostní rozvoj nejen pro žáky a studenty, ale i pedagogy a vedení škol. Online forma mi vyhovovala, bylo super, že se tam dali klást přímo i otázky. Bylo to fakt jako kdybych byl přímo tam, protože je to takové zpestření té výuky. Je třeba jít s dobou. Díky digitalizaci můžeme vzdělávat atraktivní formou a působit na více místech najednou. Vzdělávání je tak efektivnější a přináší profesní růst učitelů i úspěch škol. Jsem rád, že tady tyhle přednášky jsou. Byl bych rád, kdyby se to rozšířilo do budoucna. Musím na tou přednášku třeba jezdit někam daleko, třeba do Olomouce nebo třeba do Brna.